Do starý zbraně dávat nový náboje. Ani to mainstream a nikdy nebude. Ale to moje, a o to přece jde. A na našich koncertech hlavně čím to je. Že víc se poslouchá, víc se pamčuje. Že tým by byl blbej, to nemůže být. Ty přece víš, jaký je být. Jenže to první lidí bylo hrozně tenký. První bylo fakt fajn a příjemný. Jaká tak byla škostí politiky. A na tom kroky nebyly vůbec žádný hity. A konec civilizace byl všichni vůbec žádná legrace. Jenom hněv zkáza a negace. Takže nepřece víš, jak to oni chtěli. Rastvájte mané kouty, jestli jsem přišel mě poslouchej. Čekaj tohle kapelou flagrante a dávej bacha motherfucka své LR. Rastvájte mané kouty, jestli jsem přišel mě poslouchej. Čekaj tohle kapelou flagrante a dávej bacha motherfucka své LR. Slyšel jsem, že už jsem establishment, takže v té naší scéně je čerpej celabita. To nevím, nedokážu víc, protože to mě důležitej, každej kolu stojí za to každý slovo světa. Slyšel jsem, že jsem tohle herc arrogantní a když si myslím, že jsem mluvčí scény, to nevím, já mám rádu ze všech, co mi řekli, že jsem jim nějak pomohl aspoň něco změnit. A toho, že jste dneska tady, toho se bylo trochu vážím, i když někdy na koncert není to spíš jak na stáži. Některý z vás se aspoň tak stráží, a někdy je to srpe, jak se být tak česnej stráží. A věřím, že kdyby se z toho zkoušelo na stávky, některý z vás se budou dělat znaty po stávky. Na druhou stranu já to chápu, to se jde ve zvukách, teď jde na květli, kterou se mě stínový zvukách. A asi je to fakt taková plná doba. Takže kdo si stáž míní, kdyby teď dělám psychologa. Na můj psycholog si včera stáž to někdo vidět. Nemám to dávat za nějakou píče, patří mi to. Asi je to fakt taková plná doba. Každý, kdo si stáž míní, kdyby teď dělám psychologa. Na můj psycholog si včera stáž to někdo vidět. Nemám to dávat za nějakou píče. Slyšel jsem spousty kravin o tom, jak jsem měl žít, jak jsem si mohl dovolit, ty vole nevolit, že ty pan taky máš a drží hubu, rozkaz pane, mohl bych teda taky přestat platit daně. Slyšel jsem LVI, vidí z toho tu není zvlášť, to člověk míní okolosti, tak nějak plány mění a důležitější by srátí s tobou sportu deskou, kvůli plavěm play, tak vás došla jenom cestou. Dáme novou optiku, politiku, lyriku, pohromáme zkušenosti, tradici i logiku, nechávám se černý pepe, černý kůl, rozdomenu profitu, svět. Zraní na piku, čeho se zbavím, zničit, do sebe tak chodat, získaný prostředí testovat. Není strach a budoucnost, zároveň vyvrnosti, kompanou eukonie, bez hudovní výkosti. Slyšel jsme spousty kravy, hodnou chceme byli víc, co by být měl být, jaký být měl znít. Teď jsme se rozhodneme slova bezusnit, tak být už nečeká, až se rád bude přijít. Vzali jste software, odpis, kompany si chtěl na MPC, ale to je to jediný, co nebylo v pravici. Takže kdo má hlava si myslí, že je muzika, když to slyšel přeru se, aby zase začali samplovat. Chtěl bych si stát to, to neznamená, že bylo bych si to hrát, když to slyšel přeru se, aby zase začali samplovat. Kdo by se zamyslel, než pro něco vydávat, tak já si to poslednout a fakt to nevydat. Asi je to fakt taková plná doba. Takže kdo se stát mi nikdy, kdy teď dělá psychologa, můj psycholog si včera stát, co nic od nimo. Měl to dávno se nebo píče, Jo, děkujeme moc.
v odpovědi. Každý si rychle zvyk, jaký jsem blbeček, co dál jste za benzín a hraje za 500, protože věří, že tenhle svět je fér. Nechceš mi ulevat, ty radši nechtej se být, jak ty řeší vrát, vždycky to je fér. Musím tomu pohledat hrastý, musím se spát, když si vzpomenu, co se dělo. To dal jak pán a to byl jak tělo. A když moje promotér zapomněl vyletět plagáty a řeši šlo dost lidí, takže nám nemohl zaplatit. My dostali jsme bodu a vede jídlo, chápeš, pro kotiny a zvukáš tím to, když to bude líbí. Tak furt tam fakt nic bylo prý. OK, děkujeme. Žádný z těch vrců mě nepřesvědčil, že nemám jít dál za svojí věcí. Kolikrát jsem se mohl podávce zabít, kolikrát rozjebal prsty do struby, do mikrofonu, dva zlomení zuby, za to, co zbyde pro mě na benzí, na každý městě mám svoje lidi. Nebe ty dobře, ty přijdou nový, některý se, který se mnou popí, a nyní se chtěj jenom bavit. Když už to možná nesmou hezdy, ale celý duše máš stýlou robit, že máš každý věcí. A ty vás říká, že tomu věříš. Každý ten, kdo někdy koncert udělal, nosil o kapelu, skvěle postaral, neutrácí za desky prachy, co vydělal a riskuje tam, kdyby se jinej bál. Respekt těm, co mají svoje kapely, co prsmou v garáží, každou neděli, co narávají svý věci na koleni a prodávají svý věci vypáleny. Respekt všem, co podporujou scénu, každý malý krok má velkou cenu. Respekt těm, co mají vlastní label, a díky těm, co se v bytu hejbou. Tohle se musí prožít a vidět, nikomu z nás nebude chybět. Ty, co jsme tražili, my kvůli tomu a největší díky posílám tomu.
ne, naznačilo, že je to pedofil, tak nesmí mít s tou vňata. No? Slyšíte ten? Já jsem tam jednou přišel v ledě. No? Jak bylo v respektu? Já v respektu. Přišel jsem tam jednou v ledě. A oni se dělali ta manželka, toho stolu, okolo toho stromu. Sklep Fritzla. Co furt chodíš dělat toho sklepa? Nebo já na to matka, to bude vynález, to bude super, no, tam je spoustu, tam je třeba Australaně. Angličan takový menší, takový nasekanej. A hraje rakvěc. Tady to byl takový, co hraje rakvěc. A jdeme nějaký umlet. A říkali, já jsem říkal, já taky upali, oni pálili to vedle, já jsem pál do svoje. A pálili to jí. A jsem měl nějaký... Tak oni tam všechno zaplatili skoro, tak díky nebo ale dal jsem si pár prázdnů. Zemřel jsem, vyžel jsem do pěsem, já nedopal, nechal jsem hozený do píra všechno. Čau! A teď jsem se jim... Rika!